Tak ahoj, David, EURunner, tak zdravím vás tentokrát z Prahy, kam jsem se vydal na pražský půlmaraton, byl jsem si teďka vyzvednout číslo, už ho mám. No a zítra mě čeká půlmaraton, ale dneska se tady ještě sejdem se zástupcema společnosti Top 4 Running, s ambasádorama a půjdeme se proběhnout společně. Takže dneska nás čeká krátký výklus, zítra půlmaraton, no a plány následující. Na začátku to vypálím, poběžím, co to dá, no a na konci samozřejmě zrychlím. No, tak jsme tu v Prahe. Výborně, výborně. Těšíme se na pretěk. Ano, vůbec nefuká. Nefuká. Nebudete vidět vůbec nic. Ne. Ani... Časy jedou pekelně rychlý. Přesně tak. Všechno to vyjde. Bude to skvělý, od začátku do konce. Vývíčka. Vamos. Tak, valíme na start. Je, kolik je hodin vlastně, tak zhruba? 8.30 ráno, máme krásný počasí pod mrakem, zhruba 16 stupňů a všichni jsme natěšení, takže to dopadne určitě dobře. Tak, posledních 15 minut do startu, zvládnul jsem si odskočit, jsem připravený, ještě trošku rozběhat nebo rozhejbat, protože zatím na to nebyl čas, je tady strašná spousta lidí. Deset kilometrů za 43, začínám zpomalovat, dneska to nejde a bolí to. Ten závěr je boj, 18. kilometr, já už vůbec nemůžu, 3 kilometry do cíle. Je 1:36 čistýho času, je to slabý. Ale jsem rád, že jsem v cíli. Gratuluju vám. Děkuju. Tak jo, dík za sledování. Mějte se fajn. Jestli mě ještě nesledujete, tak tak udělejte. A nezapomeňte dát like, jestli se vám video líbí. Tak se mějte, čau. Ahoj u příštího videa.